Už po 64. otevře letos v září své učebny Fakulta strojní Ostravské vysoké školy báňské technické univerzity. Přestože za datum jejího zrození je považovaný rok 1950, kdy došlo k vysokoškolské reformě, sahá její výuka hluboko do první poloviny 18. století. Teoretická výuka strojnických disciplín a praktické poznávání strojních zařízení důlních revírů totiž byly už součástí tříletého studia první horní státní školy v českých zemích v Jáchymově, která vznikla na základě císařského dekretu z 13. října roku 1716. Zatímco v minulosti bylo jakékoliv studium snem prakticky každého, dnes musí technické obory o své studenty doslova bojovat. Jednou z metod jsou i dny otevřených dveří. Je potřeba čím dál více těch mladých lidí nalákat na technické obory, protože spoustu těch studentů nám utíká od techniky, mají z toho obavy, myslí si, že to je nezajímavé, nezáživné, takže ten den otevřených dveří je v podstatě určený tomu, abychom přiblížili těm studentům to technické studium, ukázali, že to je zajímavé, že tady budou mít využití a vyžití odborné a že potom, až vystudují, tak budou mít velmi zajímavé uplatnění v praxi i velmi dobře finančně zajištěné. Dnes má fakulta 2500 posluchačů všech forem studia. Na bakalářské úrovni pak nabízí dva studijní programy. Strojírenství a technologie letecké dopravy. Fakulta strojní dneska není tím oborem klasickým, špinavým, u soustruhu a tak dále, ale jsou tady progresivní metody, máme tady programování, projektování, máme tady dopravu, máme tady perspektivní technologie, které se vyskytují, takže už to není o tom, o čem to bylo dříve. U závěrka podání přihlášek pro první kolo na Ostravskou fakultu strojní je 30. dubna 2013. Do prezenční formy studia programu strojírenství fakulta přijme maximálně 700 studentů, do programu technologie letecké dopravy pak nejvíce 40. Mně se tady líbilo a mám zájem o to studovat tady na Vysoké škole báňské, zejména strojní průmyslovku, takže obor nějaký dopravní, mechanika, technologie. Určitě se mi tady líbilo, je tu hodně oborů, je tu zajímavých oborů. Mě teda osobně hodně zajímá tady konstrukce strojních dílů a skupin. Jako hodně se tam kreslí v těch programech, tak to mě hodně zajímá. Jsem rád, že jsem tu došel, protože tu spoustu zajímavých věcí. Dozvěděl jsem se o různých fakultách, které potom mi to pomůže určitě při výběru vysoké školy a fakulty, na kterou půjdu. Nejvíce se mi asi líbily aplikované strojírenství, kde se zabývají robotikou, jestli tak můžu říct trošku. Programují tam různé algoritmy a navrhují programy pro stroje. Uplatnitelnost studentů je taková, že si dovolím říct, že kdo bude studovat technický obor fakultu strojní, tak má na 100% uplatnění. Je to z toho důvodu, že techniků v České republice i v Evropě chybí, to znamená, je jasný, že tito lidé uplatnění určitě najdou. Samozřejmě musíme zajistit kvalitu těchto absolventů, aby průmyslové podniky, jejich zástupci byli spokojení.